doprovodem. Jakože s doprovodem, no tak já jdu. Jako... Tak jo, tak my jdeme. Jestli vzhledem k tomu vršku by byl kostým. Ona by ta Hellberry byla dost uchnutá, ona nemá skoro žádný prso, takže pravděpodobně, ale jo, je to dost dobrý. Ale prosím tě, jako nic nemůže být stejný, to by...